Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u Dreamy Dreamy. Přišla i Amálka. Já jsem si jen tak pomyslel, říkám, a chybí mi tady, říkám, mohla by tady se mnou být, tak přicupitala do téhle doby a ležela zabalená v dece ve svém pelíšku. Tak ahoj, Amálko. No a v Dreamy Dreamy, na co se mi podíváme? Já jsem tady chvilinku seděl a přemýšlel, ale musím říct, že přemýšlení v tomhle moc nepomáhá. Tak jsem si jenom požádal, ať přijdou ty informace, které máte vědět ke svým snům. Aby to byly informace, které jsou, řekněme, společné nebo v obecnější rovině poplatné nám všem. A tak, jak přišla Amálka, říkal jsem si, že by nebylo tak úplně od věci popovídat i o tom, že třeba právě zvířata, která s námi polehávají v posteli nebo v pelíšku vedle postele, jsou našimi ochránci. Jo. Zvlášť, když ve svých snech lozíme do různých dimenzích, ve kterých se třeba necítíme komfortně. Jako kdyby ta zvířátka, jsem chtěl říct, opečovávala naše spojení s hmotným tělem, aby byla zachována ta šňůrka. V podstatě se mi někdy zdá, že to zvíře dohlíží na to, abychom se skutečně vrátili do toho hmotného těla, abychom nezůstali uvíznutí v nějaké dimenzi. Chodilo mi, že to můžou být ty případy těch snů, které jsou hodně energeticky těžké, protože obsahují výjevy třeba, nevím, o konci světa. Vybavila se mi scéna z filmu Terminátor, kdy Sarah Connorová vlastně má takovéhle vize o konci světa. A chodilo mi, že vlastně tyto sny nás nutí, vlastně nás vnitřně přetřásají. My prožíváme nějaký přetřes. Přetřes zní moc mělce. Možná je to hluboký otřes, který v nás ten sen má vyvolat. A možná ten hluboký otřes je ten cíl toho snu, že cílem není ta informace o konci světa, ale cílem je hluboký otřes nás, který nás má vlastně probudit do nějakého nového druhu vědomí, abychom k tomu životu zaujali jiný postoj, nebo aby nás to vyburcovalo k nějaké změně, než k doslovému uchopení těch informací. Nicméně, když se napojíme na takovéhle pole snu, tak právě to zvíře potom může být tím patronem, ochráncem, který se stará o to, abychom ty změny ustály. Dokážu si představit, že se lidé dostanou do stavu, ve kterých jim není dobře po probuzení, kdy má člověk pocit veliké tíhy. I mi tam chodí deprese u mnoha lidí z toho, že ty sny vlastně nejsou opečovávací, necítíme se nabití energie, ale naopak úplně vyštěvení. A potom i to zvíře v té faktické rovině toho reálného života nás drží v tom přítomném okamžiku, namísto toho, abychom se propadali hlouběji do těch stavů, do kterých nás dostal ten sen, který v nás vyvolal ten bouřlivý pocit. Já mám za sebou teď taky takové období, kdy jsem se vlastně hodně propadal v těch snech do minulosti a kde jsem si sbíral určité informace a musím říct, že kdybych tu Amálku neměl, kdo ví, jestli bych se odtamtud vrátil. Hodně u světelných pracovníků to je, u těch, kteří vykládají karty, léčí, u těch, kteří pracují s lidmi, u čarodějek. Jsou prostě období, kdy člověk potřebuje jako světelný pracovník získat nějaké zkušenosti na úrovni ducha, aby mohl vlastně pomáhat druhým lidem, tudíž musí u něj dojít k nějaké vnitřní proměně. Můžeme to brát jako takový průchod tmou, možná
by se to dalo i pojmenovat jako nějaký přechodový rituál, kterým procházíme právě v oblasti snů, když v tom moderním světě už nemáme ty možnosti těch přechodových rituálů, i když jsou, ale někdy jsou ty možnosti značně omezené. Chodí mi, že možná kdyby bylo snazší pro některé lidi jít třeba, řekněme, na 40 dnů do tmy, že by to nemuselo mít potom takovou sílu ty sny, že by nemuseli vyvolávat ve světelných pracovnicích takové hluboké otřesy. No a smysl tedy je, aby ten člověk něco pochopil na úrovni ducha. Ani mi nechodí na úrovni duše, ale spíš na úrovni toho ducha, aby když potom tomu světelnému pracovníku přijde klient, aby z toho ten terapeut, kartář, léčitel, masér neměl vlastně strach a aby dokázal být s tím, co ten druhý člověk prožívá, aniž by z toho měl strach, ani by toho druhého vlastně soudil. Protože tehdy teprve, když to odžijeme, prožijeme, zažijeme, tak tam vzniká prostor pro nějaké sdílení. Pokud to neprožijeme, tak z toho budeme mít strach. Nebo k tomu budeme mít respekt. Možná až přehnaný respekt. A vlastně budeme klouzat s tím člověkem potom na povrchu. Nikdy nás to nepustí. Vždycky nás to pustí tam, kde je hranice naší zkušenosti. To, co dokážeme pochopit. Takže tady nás vlastně významně ovlivňuje to nevědomí. Takže proto ty sny mívají tyhle ty silné, bouřlivé průběhy a vedou nás do nějakého hlubokého procesu, abychom si něco odžili. No a v případě lidí, kteří nejsou světelnými pracovníky, tak ty sny je vlastně můžou připravovat na to, že jejich energie bude potřeba. Jejich energie pochopení, jejich energie vnitřního probuzení, vnitřního přerodu bude potřeba v budoucnu v nějaké konkrétní situaci, kde bude hodně důležité jenom s tím druhým být na tom srdci. Chodíme, že tak často radíme druhým lidem, co mají dělat, jakým způsobem to mají dělat, a co by měli udělat, aby vlastně odešli od zdroje své bolesti, svých problémů, že vlastně zapomínáme, že tím se tomu člověku vzdalujeme a vytváříme v něj pocit, že je nepochopený. A chodíme, že cílem těch snů může být právě to, abychom byli schopni s tím druhým jenom být. Aby nám mohl ty věci otevřít, povědět o nich. Aby jsme s ním mohli třeba být jenom na tom srdci, v jeho tíze a nesoudili ho, nedávali mu radu z povrchu. Takže až prožijete nějaký sen, který bude hodně transformační, hluboce transformační, tak si zkuste vzpomenout právě na tohle, že vás to má poučit o nějaké hloubce skutečnosti, hloubce vašeho prožitku a že tu zkušenost potřebuje získat váš duch, ne vaše duše, ne vaše mysl, abyste pak jenom mohli volně existovat, mi chodí říct. Jo. Tak takhle. Tak to bylo Dreamy Dreamy. No a Málka už z toho neusla, má uši do špičky. No, tak možná se vám teď už bude líp spát, když budete mít tohleto vědomí s tím, že se nemusíte bát, zvlášť když máte zvířecího průvodce. Tak jim dejte nějaký pamlsek za to, že vás dobře provázejí, no a já se budu těšit příště. Ahoj.
náhle prasknul strop. Heneke se vyděšeně podívala. Lustr se uvolnil, ale ještě stále visely u stropu. Co to povídáš? Otázala se. Nejsem Robin, sdělil jí. Praskla střecha zámku a do komnaty se vysypaly trámy a spoustu prachu, přesto ještě spolu Lucián a Heneke seděli na lustru u stropu. Nejsem tvůj život. A náhle zazněl tak velký vřískot, že Lucián málem ohluchnul. To popraskaly nezbedné sítě na louce pod zámkem. Vřískot vymlátil všechna okna zámku, rozbil všechen porcelán a nádobí, ocel zčernela a barvy na stěnách zašly. Vracím ti, co jsi mi dala. A zámek spadnul.